Ahoj, jsem Maki a vítám tu se dalšího Robloxu tady s Vendou. A čus! A dneska tady nebudeme dělat sněhový koule, nebudeme dokonce sbírat svojí postavičky. Dneska budeme nechávat si narůst háro. Respektive vlasy. Kdo má největší vlasy, ten vyhrál. Myslím, že vyhrál Makina. Teďka momentálně asi ano, ale zajímá mě, jak to bude vypadat, protože na serveru jsme se teďka, asi to nikdo nedodělal, nevím, očividně, ne, asi jenom jedna týpka. Je tady málo lidí, takže máme větší pravděpodobnost, že bychom mohli vyhrát a doufám, že mi to půjde, protože minule mi to moc nešlo, sami víte, že jo, a fakt se mi to líbí. Navíc by mě zajímalo, jak ty vlasy budeme dostávat na svoji... Dobře, tak my nezbíráme vlasy, ale my spíš sbíráme šaké divnej vocace, který je udaný jakoby k hlavě a nemůžete skákat. Ne, to je takhle, ty sbíráš co největší culík. To největší culík, já jsem spadla. Ty jsi spadla? Já jsem spadla. Tak asi tady Maki vidíš důvod, proč to nikdo pak nedokončil, když... Lidi random padají, že jo? Jo. No nevadí, tam vidíme Vendu, vypadá trochu jak ještěrka, jak má ten dlouhej vocas, nebo... Je to fakt divný. Culík. A... Copánek? Co? Ne, to není ani copánek. Závodí s nějakou holkou, jo? Očividně nikdo jiný už nehraje. Jo, ta holka chce taky vyhrát, jo, nechci říct. Jo, očividně jako jo. Ale teďka se zastavila, tak nevím. Dobře, je docela cool, že ty řezáky ti to neodříznou, díky ne, bohu za to. Ne, vůbec tím to nefunguje, mi přijde, že to je takový jako buglý. Dobrý, step tam! Tam, tak asi si zvítězil, bych řekl. Proč jsem druhý? Co to je? Ne, mě asi ta týpka prostě jenom běžela, čus. To je trapný. A přitom ta poslední tam ještě ani nedošla. To je fakt mega divný. Tak já nevím. Trošku tomu nerozumím, ale pokud jsem si teďka, bych nespadla teda. Teďka vlastně asi očividně, to je spíš bugný tím, a že nemusíte ani nic sbírat, ale prostě běžte celou dobu rovně. Tak bych to asi chápala teďka. Tam na žádný skore asi moc nehraješ, protože uvidíme podle tabulky, a dle mého tam nebudou mít nic, nebo skoro nic. Ne, tak mám skore, ale máš skoro. Ty větší. Skore mám, ale jsem z té druhé, tak to je divný. Já se divím, že vůbec já mám skore, když jsem spadla. Že jsem to ani jako nedocílila, jestli mi rozumíte. No, asi jo. Pokus číslo dvě. Teďka pokusím se teda nespadnout. Jsem tam slyšet nějaká jako hudba, ale je to hodně potichu. Vlastně tady ani, nemusíš fakt sbírat všechno. Tady jenom prostě nechcípni, tady vlastně se nic neděje. Teďka stačí jenom projít tady prostředkem. Tady počkáme, tady to seberu všechno. Ty tam vlastně, chceš být první, co? No jako v podstatě nemusíš brát všechno, víš co? No jako nemusíš, ale čím větší to máš, tak tím víc máš potom ve finále bodů. No to sice jo. Ježišmarja, ten vocas mě nějak to tak trochu přetěžuje. No, už tě stahuje dolů, co? Už mě stahuje dolů. Asi právě díky tomu jsem takhle minule spadla. Je to možný, ty krázo. To je celkem těžké jako dojít na tu druhou stranu. A dobrý, jsem tam. Jsem první, mám plus 500. Ty zmetku. Takže mám asi skoro 3,5. Což vypadá, že možná budeš cílit jako druhej. Je to pravděpodobné. Jo, budu, hele, čuč, jsem ne, třetí. Jseš dokonce třetí, nějaká typa to hned s tebou dokončila. Bože. Divný. Ale očividně, když se to tady, jako tamhle týpka, proč tyhle zase stojíš? Dohraj to. To je blbý, že musíte čekat na všechny lidi, než to dokončej. To je zdržující. Zdržujou hru. Jako v podstatě ano, docela dost. Ale chápu, že asi, jak už poznáte, že vlastně tam ani nemusíte být první, nemusíte skončit, nebo jako můžete skončit první, že dostanete aspoň 500 bodů a mám 3000 kul, tak jakože vlastně tady nic nezískáváte, takže vlastně nemusíte ani vítězit a vlastně ani moc hrát, když se to tak vezme. Že to není taková ta zapálená hra, jo, jako je byla právě třeba u těch podpadků, nebo když jsme dělali kabely, nebo když jsme dělali ty sněhový koule, tak to bylo takový jako... Chcete mít to vítězství, nebo jak to mám popsat, víte, co myslím, jakože prostě chcete vyhrát a tady v podstatě vyhrát jako nemusíte. Maki ale chce. Maki ale chce, to je pravda, ale ne všichni chtějí. Když to bude ten rozdíl, a co si budeme jako ty naše, jak to říct, tyhle ty řezačky, tak jako nefungujou, jak by měly. Okay. Teďka mi kabel spadne.
Ne, ne, a ne, já budu háj. Kabel ti spadl. Jsme takovej avatar, když se to tak vezme. Máme culíkatej avatar. Jo, to je pravda, teď jsi si to kápla úplně, vlastně my máme ten culík z avatara, no. Jo, teď už mi spadl dolů a dělá tam tak trochu jako houpačku. Houpačku? Houpačku. Pořádná houpačka? Jsem druhá, prostě někdo tady fakt na Fera běžel. Prostě běžel jenom rovně a nazdar. Běžel, ano, běžel jenom rovně, aby šel, aby měl vítězství. Já jsem třetí. Jsi třetí, krása, krása. Jsem druhá, ok, tak ta holka měla celkem dost teda toho, i když tam měla pětistovku. Takže měla vlastně stejný culík jako já předtím. Takže měla dlouhej culík. Měla ho dlouhej, to je pravda. Ale ne dlouhej natolik, aby byla první. Teďka chci sebrat úplně všechny vlasy. A musí se nechat, jak jsme hráli, co jsme to hráli vlastně minule? My jsme hráli to, jak jsme byli vysoký. Jo, jak jsme byli vysoký, to mě fakt bavilo, to prostě bylo dobrý. A teďka jak to tady prostě nefunguje, jaký napred. Ale jako nevadí, sice je hezký, že máte modrý culík, že jo, jen tak se vám asi jako nepodaří mít modrý culík, si myslím. Ale jakože ani kdybyste tady podle mě prošli těma sklama, i kdyby byly dole, nebo narazíte tady do té cirkulárky, tak si myslím, že vám to jako neufíkne ten culík. Hele, no má na Fera ti řeknu, že mi přijde, že i jo. Protože jo. Teďko jsem jim byl, jsem, že i stalo, že jsem takhle nějak přesto nějak šel a ono to neufiklo. Jo. Okej, tak já přesto teda ne... A holka je nějaká tady už tam je. Já tam byl dřív jak machina, jsem tam! Dobrý, já jsem třetí. To je dobře. Jsem třetí, hej čum, ale ty, my dokonce máme ty culíky čum? Tam vzadu. A jo. Oni se tam točej trochu tady. Takový to je pomocný. Divný. Je to trošku divný. Jsem teda třetí. O tu stovečku máš víc. No jinak v podstatě mi přijde, kdyby každý získával úplně stejný počet bodů. Jakože ty vlasy. Jako těžko říct, já fakt nevím, no. No tak si vem, ta týpka, kdyby si odčetl 5 kilo a mě stovku, tak máme stejný počet vlasů. A tobě ty 200, tak máme taky stejný počet vlasů. Což je trošku divný, na to, že ty fakt skoro nic nezbíráš a ta týpka vedle mě teďka taky skoro ne. Hele, já schválně teďko beru challenge. Aha, dobrá challenge. Že jsi spadnul? Přesně, challenge spadni dolů. No a jakou challenge si bral? No chtěl jsem dát challenge, že prostě půjdu jenom rovně a nebudu řešit vůbec, že nebudu vůbec nic sbírat, no. Hej, to bychom mohli zkusit. A právě tak. Jako mě zajímá, jestli budeš mít stejný body nebo ne. No jasný. Jestli budeš mít stejný body, tak je to úplně zbytečná hra. Hej, tak příští to zkusíme, jo. Vypadá to, že bych mohla být první nebo ne, já nevím. Nevím, možná, vezmu tady ještě něco. Jsem první, mám plus 5 kilo a nějaká holka to ještě dobíhá, jo. Takže si od těch mých skorů odečteme 5 kilo a od týhletý holky 200, pokud se nejmýlím, nebo 3. Co dostává dvojka? 2,6 myslím. Co 2,6? No jako co dostává dvojka, jako 2,600 jsem myslel. Ne, kolik dostává skore plus, když je druhý místo. Jo, teď nevím, asi 100? Ne, to dostává třetí. Tak nevím. Ježíš Maria. Na to já nekoukám. Tak, já mám teda 300. Teda 3000. Se zadím, že jsem mám 1500. Že máš 1500, takže ven do tečka cíleně. Ty běž jenom rovně, já sbírám vlasy. Dobře. Ok. Nebudu je sbírat úplně všechny, ale seberu ty, který budu mít jakoby po ruce. Dobře, já nebudu sbírat vůbec skoro nic, prostě to, co jenom je rovně, tak prostě samozřejmě seberu, jo, neříkám, ale nebudu prostě sbírat to, co, abych nějak zacházel tady, víš. Okej, jinak teďka se mi tam nějaký dva kusy, třetí kus možná, nevím, tak se mi tam usekly, to je pravda, ale i když jsem vlastně nevím, jako nevím proč takhle, nevím proč se mi usekly. Dobře. A budeme počítat, vlastně když bych skončila vlastně jako druhá, tak budu vědět, kolik dostává druhý místo, takže to můžeme odečíst od toho, kolik máš ty a kolik mám já. Ok, dobře, dobře, dobře. Hele, tak já jsem první konečně. No mám teda zase znova 3000, takže to úplně totálně jedno. Jo, já mám 2700. Je to úplně totálně jedno. A dostala jsem 200, kdybych dostala 300 ještě plus, tak vlastně mám taky 3000. Jo.
Takže na závěr jsme takhle zjistili. Počkáme se ještě na konečnou tabulku, sice jim to bude trvat, protože tam ten kluk bere úplně všechno. Ale myslíme si teda, že nemá význam sbírat ty věci, anebo prostě chápeme se, jako, že ne věci, vlasy nezbírat. Prostě když půjdete, tak půjdete a budete mít vlastně vždycky stejný počet bodů. Jo. Jo. A kdybychom u Cookie odečetli stovku, tak má 2,5, takže všichni máme úplně stejný počet score, takže tak. Takže vlastně taková hra úplně o ničem, vlastně nemá žádný potenciál, ale nevadí. Třeba příště najdeme lepší, která bude víc fungovat, teda doufám v to. Já doufám, že se vám to líbilo, my se uvidíme u dalšího a snad lepšího. A mějte se krásně a čus. Čus.